Takže nazdar lidi, zdravím vás opět do mého dalšího videa a dneska to zase bude GTA 5. A dneska to nebude onlineko, jak minule, ale dneska budeme dělat keraviny. A dneska mě vidíte, zase jsem jinak nagelovaný. Tak já ho zapnu. Počkejte, já se jdu ještě na něco podívat. Jejda, pardon, teď jsem vám to možná naklepl. Jejda, jsem ho tam proběh. Tak. Jo, a za nějaký YouTube mány, pokud dostanu nějaký, tak budu kupovat takovou tu kameru, jak vám to natáčí z první osoby. Ne jakože takhle, jak to mám já nevím, jak jsem to měl říct. Tak, dám to sem a jdu tam. Tak, už jsem zase zpátky, ale já jsem to nestřihoval. Tak, než se to načte, tak vám to stopnu. Pamatujete minule na tento obraz? A vám ukážu tento obraz. A tam ten pohár. Pohár. Melounový bičok. Tak. Pokud víte, co je toto za šulina, tak víte, co to je za šulina. Tak, já vám to teda stříhnu, musím vám posunout věc, na které to mám. Tak já to teda stříhnu, takže teď. Tak já jsem zpět. Byl jsem zpět asi 15 minut, nějak tak. Co čumíš? Odjedu. Tak ještě jedem do baráku a co? A jdem se převést. Vypadníte, au. Jdem a všechno poserem. Tak. A budu natáčet video s jedním kámošem. Nebo o víkendu, teď nevím kdy. Jo, a ještě vám jsem chtěl něco říct. Asi za půl měsíce, nebo někdy v červnu, nebo v půlce červnu budu na 2 týdny pryč, budu na táboře, takže nebudou videa, možná budou nějaký videa na tom táboře a zase za 3 týdny jedu do toho Polska. Jak řísa.